Ahoj všichni, v některém z minulých videí jsem vám ukázal, jak to tady žije v noci a dnes vám ukážu naopak klidnou noční a ke konci videa snad až romantickou procházku nočním kanárským ostrovem Gran Canaria. Takže začínáme naším skoro sousedním hotelem Casirio, 4hvězdičkový, taky hezký. Někdo má, někdo nemá. Nahlídneme přes plot. No, krásný. Jen tak narychlo jsem koukl na booking.com. Musíte si objednat minimálně 5 nocí a stojí cca 17 000 na 5 nocí pro 2 osoby se snídaní. Je to dost, ale určitě je to dostupný. My máme asi za podobnou cenu, ale 7 nocí a all inclusive. Tak to jen tak na okraji. Možností je tu strašně moc, každý si vybere zda hned u pláže, zda all inclusive, či polopenze, klidnou část, anebo naopak, kde to žije. Tak tohle jsem zahledl z dronu, tak jsem se chtěl podívat, jak to vypadá v reálu. Tak tady je záběr z dronu. Kdybyste chtěli vidět celé video z dronu, jak noční nebo denní, tak v některých z minulých videí. Tady je nákupní centrum, několika podlažní, ale ne do výšky, ale do nížky, nebo jak to říct, do důlku. No, vidíte sami. A tady je kostel, taky ho mám natočený z dronu. Tady ho máte? No, takový zvláštní kostel, ale pěkný, proč ne? Spousta restaurací, barů a kaváren. Hele, jednosměrka. Tady je to jak v rakovníku. No, ono je tam něco napsaného, nějaký dodatek. Tak asi se tam může. Tak a už jsme u pláže. A takováhle nádherná procházka. I přes den moc pěkný. Procházka podél moře. A tady ta pláž. Není to nádherné? Pohoda, klid. Relax, romantika. Jo, bude se nám smutně odtud odlétat. Tak jo, mějte se krásně, čau.